Dobrý den. Dobrý den. Já bydlím tady vedle a tohle nefunguje. Potřebuju... Jak se to řekne česky? Jo, vy potřebujete šroubovák. Tak šroubovák nemám. Děkuju. Za málo. Naschledanou. Šroubová. Dobrý den. Dobrý den. Já bydlím tady vedle a potřebuju šroubová. Jo, vy potřebujete půjčit šroubovák. Moment. Ježišmarja, kde to je? Kam to dala? Pardon, ale manželka to někam dala a já nevím kam. Tak děkuju. Naschledanou. Není zač, nashledanou. Dobrý den. Prosím vás, já bydlím tady vedle a potřebuju půjčit šroubovák. Jo, moment. Děkuju moc. Není zač.